Počkejte. Robert, to jsem já, tvoje třídní učitelka. Doufám, že nezahálíš a poctivě si vypracoval všechny uložené domácí úkoly, a to sám bez pomoci rodičů, přáteli, chatu. Odvádění nebude tolerováno a bude ohodnoceno zhoršenou známkou schování. Jo, bez pomoci žádné, jenom jste mi pomáhali, ne, vlastně s ničím mi nepomáhali, jo, s jenom mi pomáhali, ne, nepomáhali, teď jsem. Slyšeli jste ten donate? Zase ne. Neslyšeli, když se smutnul. A vy. Tak nám můžeš aspoň říct, co ti psal. Psal mi. Robe, tady je tvoje třídní učitelka. Jestli jsi splnil všechny svoje domácí úlohy, pokud ti pomáhal chat nebo rodiče, bude známka zhoršena.